Ahoj děti, strana nadepsaná Ž5 je zakončena pátým cvičením. Tento typ cvičení zvládáte samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a porovnáme řešení. Tentokrát opravdu je to důležité. Takže prosím, dejte se do práce. Tak máte hotovo. Zadání znělo. Říkej a napiš. Tak si řekneme, co je na obrázcích. Klokan, krocan, žralok. A teď se podíváme na řešení. Takže klokan pomohlo vám rozdělení na slabiky. Klokan a postupně jste napsali písmena kl o k a n. Máte? Výborně. Krocan. Krocan. Kr o c a n. Ani tady vám nechybí žádné písmeno. Dobrý. A poslední žralok. Žralok. Žr a l o k a háček? No taky máte. Výborně. Zvládli jste zapsání dosti náročných slov. Gratulace.